Dobrý den, přátelé. Dnes je 10. dubna, jde tedy o stý den roku a letos je to i pondělí velikonoční. I když je pondělí velikonoční, neznamená to, že nikdo nemá dnes svůj vlastní svátek, že nikdo neslaví své jmeniny. Dnes má svátek Daria. Daria je zajisté exotickým jménem s nádechem Orientu. Ať už toto jméno pochází z Orientu nebo ne, rozhodně má krásný význam i originální podobu. Ženské křestní jméno Daria i jeho mutace Daria či Daria s tvrdým I má dva možné významy. Buď se vyvinulo z ruštiny a domácké podoby jména Dorota nebo má původ v Perzii. Pokud je Daria původem zejména Dorota, řecky Dorotea, Překládá se jako dar boha či boží dar. Další varianta výkladu jména pochází z Perzie a zdejšího vládce jménem Dara a jméno tohoto vládce se dá přeložit jako držící slovo anebo konající dobro. Jméno by pak vzniklo přes řecké jméno Darius, respektive latinské Darius. Jméno Daria má 1038 žen a je na žebříčku oblíbenosti na 408. místě. Věkový průměr je 40 let a jak jsem se dočetl, tak je nejoblíbenějším v oblasti Bílovec. Spolu s Dariami slaví dnes své jmeniny také Daria, Darie, Ezechiel, Nikander a Marcián a také Michael. Dříve to byly též Radmil a Radomil. Tak a teď pojďme nahlédnout do historie. V roce 837 se Halejova kometa přiblížila k Zemi na tři setiny astronomické jednotky. Roku 1741 Marie Terezie po porážce rakouských vojsk v bitvě u Molvic na Odře ztrácí větší část Slezka. V roce 1864 byl Maximilián, rakouský vévoda, vyhlášen mexickým císařem. No a v roce 1912 ze Southamptonu vyplul na svou první a poslední plavbu za oceánský parník Titanic. V roce 1881 zahájila provoz první telefonní linka v Čechách – spojující správní budovu dolu Hartmann v Ledvicích s nádražím v Duchcově. V roce 1968 československý film režiséra Jiřího Mencla Ostře sledované vlaky, natočený v roce 1966, Získal Oscara v kategorii Nejlepší cizojazyčný film v rámci 40. ročníku udílení cen Americké akademie filmového umění a věd za rok 1967. A dnešní náhled do historie uzavřeme rokem 2010. To u Smolenska došlo k pádu letadla s polským prezidentem Lechem Kačinským, jeho ženou a dalšími 490 významnými polskými představiteli. No a mám tu pranostiku pro dnešní den. Na desátý den v Dubnu se týmá krásný len. Tak to už jen doplním teplotami vstaženými k dnešnímu dni. V roce 2009 bylo jako v létě, a naměřili v Klementínu 23,7 stupně Celzia. No a v roce 1812 byly 4 stupně Celzia, ovšem mínus. Než se dostaneme do mediálního prostoru, tak bych vás chtěl, přátelé, upozornit na to, že dnešní monitor bude poněkud atypický, bude mít jen dvě položky, ale i když jsou jen dvě, Bohatě naplní hodinu vyhrazenou dnešnímu monitoru. Myslím si, že pro běžný monitor jsou příliš dlouhé, leč pominout je nepovažuji za rozumné. Tak pojďme na to. Nejprve se podíváme prostřednictvím zvědavce, který uveřejnil komentáře Diany Johnston do Německa. Protiválčné názory jsou v Německu trestné o účelu NATO. Udržet Američany uvnitř, Rusy venku a Němce dole. Výrok připisovaný Lordu Hastingsovi Ismajovi, generálnímu tajemníkovi NATO v letech 1952 až 1957. Rozděl a panuj je věčný zákon impéria. Především nedovolte ostatním velkým klukům, aby se dali dohromady držte je navzájem pod krkem. Před půlstoletím, když prezident Richard Nixon uvízl v nevítězné válce ve Větnamu, uposlechl rady Henryho Kissingera, aby otevřel vztahy s Pekingem a prohloubil tak rozkol mezi sovětským svazem a Čínou. Ale kteří velcí hráči a kdy? Priority se zjevně změnily. Před osmi lety definoval nejvlivnější americký soukromý geostrategický analytik George Friedman současnou dominantní americkou prioritu Divide et Imperia, která působí na Ukrajině. Prvotním zájmem Spojených států jsou vztahy mezi Německem a Ruskem, protože společně jsou jedinou silou, která nás může ohrozit, vysvětlil Friedman. Hlavním zájmem Ruska Vždy bylo mít ve východní Evropě neutrální nárazníkovou zónu. Cílem Spojených států je však vybudovat nepřátelský koridor sanitér od Baltu po Černé moře jako definitivní bariéru oddělující Rusko od Německa. Rusko to ví. Rusko se domnívá, že Spojené státy mají v úmyslu rozbít Ruskou federaci, řekl Friedman a žertem dodal, že podle něj není záměrem Rusko zničit, ale pouze ho nechat trpět. V projevu k elitní skupině v 13. dubna 2015 Friedman poznamenal, že velitel americké armády v Evropě, generál Ben Hodges, právě navštívil Ukrajinu, vyznamenal ukrajinské vojáky a slíbil jim výcvik. Dělal to mimo NATO, řekl Friedman, protože členství v NATO vyžadovalo 100% souhlas a Ukrajině hrozilo veto, takže USA postupovali na vlastní pěst. Podle Friedmana se USA dlouho obávali spojení německého kapitálu a technologií s ruskými zdroji a pracovní silou. Plynovod Nord Stream vedl tímto směrem k zájemným obchodním a bezpečnostním dohodám které by již nevyžadovali ani dolar, ani NATO. Pro Rusko, řekl Friedman, je status Ukrajiny existenční hrozbou a rusové si nemohou dovolit ji nechat plavat. Pro spojené státy je však prostředkem k dosažení cíle oddělení Ruska od Německa. Friedman dospěl k závěru, že hlavní otázkou je, jak budou Němci reagovat. Němečtí představitelé zatím reagují jako loajální manažeři země pod americkou okupací, kterou také je. Hrozba německého mírového hnutí Jakýkoliv projev sympatí s Ruskem byl od zahájení ruské invaze 24. února 2022 natolik demonizován, potlačován a dokonce kriminalizován, že se většina německých protestů zpočátku vyhýbala za ujímání jakýchkoliv postojů k válce a soustředila se na ekonomické potíže způsobené sankcemi. Ale 25. ledna letošního roku kancléř Olaf Scholz podlehl tlaku USA a poslal na Ukrajinu německé tanky Leopard 2. Přibližně ve stejnou dobu německá ministrině zahraničí Annalena Berboková ze strany zelených na mezinárodním setkání nenuceně prohlásila, že vedeme válku proti Rusku. To lidi vyburcoval k akci. Ve velkých i malých městech po celém Německu vypukly spontánní demonstrace z hesly jako Ami, tedy američané, jděte domů. Zelení na frontu, uzavřete mír bez německých zbraní. Řečníci odsuzovali dodávky tanků za překročení červené linie, obvinovali Spojené státy, že nutí Německo do války s Ruskem a vyzývali Berbokovou k rezignaci. Vlna demonstrací vyvrcholila o měsíc později, 25. února, kdy se v Berlíně sešlo na 50 tisíc lidí na povstání za mír, svolaném z iniciativy dvou žen levicové političky Sári Wagenknechtové a veteránky feministické literatury a editorky Alice Schwarzerové. Více než půl milionu lidí podepsalo manifest za mír, v němž vyzývali kancléře Šolce, aby zastavil eskalaci dodávek zbraní a zasadil se o příměří a jednání. Organizátoři vyzvali k obnovení masového německého mírového hnutí po vzoru protijaderného raketového hnutí z 80. let, které vedlo až k ruskému souhlasu se sjednocením Německa. Budování mírového hnutí v Německu však dnes naráží na mnoho překážek. Německé instituce a média jsou od konce druhé světové války pod americkou vojenskou okupací, stejně jako právní řád, Prostoupeny americkým vlivem. Paradoxně se zdá, že transatlantické americké sevření se po sjednocení Německa jen utužilo. Sledování extremistů. Německo monitoruje politický extremismus prostřednictvím domácí spravodajské agentury Spolkového úřadu pro ochranu ústavy. Ačkoliv Německo přísně vzato nemá ústavu, má silný ústavní soud který má speciálně zabránit jakémukoliv návratu k nacistickým mocenským praktikám. Místo ústavy byl v roce 1949 západními okupačními mocnostmi, tedy USA, Velkou Británií a Francií, schválen přechodný základní zákon, který umožnil spolkové republice převzít vládu v západním Německu. Po sjednocení byl základní zákon rozšířen na celé Německo. V duchu liberálního antitotalitarismu sleduje BFV jako potenciální hrozby jak levicový extremismus, tak pravicový extremismus. Nověji se pod dohled dostal islámský extremismus. Základním politickým důsledkem je, že pravicový extremismus označuje nacistické tendence, zatímco levicový extremismus se přiklání ke komunismu sovětského typu. Tato politická topografie 20. století implicitně vytváří střed jako nevinný střed, kde se občané mohou cítit dobře. Ani ten nejradikálnější militarismus není v tomto schématu extrémní. Článek 5 základního zákona přiznává jednotlivcům právo vyjadřovat své názory, ale v trestním zákoníku jsou uvedena četná omezení. Trestá se podněcování k nenávisti, rasismus, antisemitismus a za popírání holokaustu se ukládá trest odnětí svobody. Zakázána je také propagace nebo symboly proti ústavních organizací, znevažování státu a jeho symbolů, rouhání proti zavedeným náboženstvím a zejména nerespektování lidské důstojnosti. U všech těchto zákonů samozřejmě záleží na tom, jak jsou vykládány. Zákaz odměňování a schvalování trestných činů paragraf 140, který se měl původně vztahovat na odsouzení za násilné občanskoprávní trestné činy, byl nyní rozšířen i na geopolitickou oblast, konkrétně zakazuje schvalování nebo podporu toho, co označuje jako agresivní válku. Projev protiválečného aktivisty Heinricha Bickera, který 22. června v Berlíně vyzval k dobrým vztahům s Ruskem u příležitosti výročí nacistické invaze do Sovětského svazu v roce 1941, označil Berlínský soud za schvalování zločinu ruské invaze praxi může být jakákoliv snaha o objasnění ruského postoje s odkazem na expanzi NATO a útoky kijevského režimu na Donbas od roku 2014 interpretována jako takové schvalování či potvora. Netřeba dodávat, že Němcům nikdy nehrozilo trestní stíhání za schvalování amerických invazí do Vietnamu, Iráku nebo Afghánistánu natož za naprosto agresivní a nezákonné bombardování Srbska v roce 1999, kterého se nadšeně účastnili. Tato bombardovací kampaň, která byla široce oslavována jako chválihodný humanitární čin, zabíjením civilistů a ničením infrastruktury přinutila Srbsko, aby umožnilo NATO obsadit svou provincii Kosovo, kde si američané vybudovali obrovskou vojenskou základnu. Etničtí albánští povstanci vyhlásili nezávislost a tisíce nealbánských obyvatel bylo vyhnáno. Německá policie prosazuje centristickou konformitu. Když se demonstranti schromáždili na demonstraci povstání za mír v Berlíně, objevil se na řečnickém podiu organizátor, který přečetl dlouhý seznam věcí zakázaných policií. Seznam obsahoval řady symbolů nebo nápisů souvisejících se sovětským svazem, ruskem, běloruskem nebo Donbasem, ruské vojenské písně, schvalování agresivní války, kterou v současnosti vede Rusko proti Ukrajině a tak dále. Den předtím doručila berlínská policie organizátorům podrobné vysvětlení, v němž zdůvodnila tyto zákazy a uvedla, že veřejná bezpečnost je bezprostředně ohrožena. Policie uvedla, že podle jejich informací účastníky vašeho setkání budou tvořit především lidé se starolevicovým proruským základním postojem, kteří jsou proti zbrojním dodávkám německé vlády na Ukrajinu, geopolitice západu, lomeno USA a proti NATO obecně policie měla důvod se domnívat, že setkání 25. února přiláká velmi různorodé účastníky s vlastními názory, delegitimizátoři státu, příznivci spiknutí, stoupenci Putinova režimu a tak dále. A proto je třeba přijmout opatření. Hrozba napříč frontami Policie se odvolávala na srovnatelné setkání o měsíc dříve, 27. ledna. Jehož organizátoři byli obviněni levicovými a antifašistickými skupinami, že na svém setkání tolerovali křížové myšlení a lidi z pravicové scény. Grostinger je ten, kdo překračuje nepřátelskou frontovou linii mezi levicí a pravicí. Což je přestupek nazývaný crossfront, označovaný také jako rudohnědý. Pozoruhodné je, že v Německu se establishment, média, BFV a zejména policie chopili termínu křížová fronta. Se stejným odporem jako hnutí Antifa, kde se používá údajně k prosazování ideologické čistoty levice původně znamenal pravicové přivlastňování levicových témat, které mělo levičáky zmást a svést k fašistickým kombinacím. Historický základ tohoto termínu spočívá v neúspěšných koaličních pokusech pravičáků na sklonku Výmarské republiky v kontextu intenzivního soupeření mezi silnými nacistickými a komunistickými hnutími, soupeřícími o podporu dělnické třídy, Zcela odlišném od dnešní politické atmosféry. Vzhledem k absenci silného nacistického nebo komunistického hnutí se tento termín v současné době používá k odsouzení jakékoliv spolupráce nebo dokonce kontaktu mezi levicí a hnutími nebo jednotlivci označovanými jako extrémní pravice. Tato nálepka se často nezakládá na ničem jiném než na odporu k neomezené migraci, který je odsuzován jako rasismus. Podle tohoto měřítka je opoziční strana Alternativa pro Německo AFD, která má 78 ze 736 křesel v současném spolkovém sněmu, krajině pravicová. Vzhledem k tomu, že většina poslanců Bundestagu. Kritizujících vyzbrojování Ukrajiny pochází buď ze strany D-Linke, tedy Levice, nebo z AFD. Odsuzuje bdělost proti křížové frontě předem širokou, otevřenou protiválečnou opozici. Subjektivní hodnocení policie. Podle varování berlínské policie ze 24. února. Je schvalování útočné války proti mezinárodnímu právu, kterou Ruská federace v současnosti vede proti Ukrajině, trestné podle Paragrafu 140. Takový souhlas může být vyjádřen nejen slovy, ale i řadou znaků a symbolů. Zejména zobrazení písmene Z, údajně znamenajícího ruský výraz za pobědu, tedy za vítězství, by představovalo trestný čin. Ještě přitaženější za vlasy je vlajka zaniklého Sovětského svazu, protože podle policie vlajka Sovětského svazu symbolizuje Rusko v hranicích bývalého Sovětského svazu. To je podle berlínské policie odborníky považováno za skutečný vytoužený cíl ruského prezidenta Vladimira Putina a vysvětluje to jeho útok na Ukrajinu. Tato omezení výslovně nesměřují proti obsahu projevů názorů, kterým nelze bránit v rámci článku 5 základního zákona, ale mají z kontextuálního hlediska zabránit tomu, aby vaše schromáždění způsobem, jakým je vedeno, bylo vhodné nebo určené k vyjádření připravenosti použít násilí a tím působilo zastrašujícím způsobem, nebo aby významným způsobem narušovalo morální cítění občanů a základní společenské nebo etické názory. Opatrná demonstrace Povstání za mír nakonec neposkytlo žádnou příležitost k policejním zásahům nebo zatýkání. Stejně jako manifest za mír se německé projevy do značné míry vyhýbaly zmínkám o provokacích USA a NATO, které vedly k válce. Pouze Jeffrey Sachs, jehož úvodní prev v angličtině byl přenášen na obrazovkách, se odvážil hovořit o pozadí ruské invaze, o převratu v Kijevě v roce 2014, o americkém vyzberování Ukrajiny a o americkém odporu k mírovým jednáním, o pravděpodobnosti, že USA jsou zodpovědné za vyhození plynovodu Nord Stream do povětří a o dalších skutečnostech. Které by mohly urazit některé citlivější osoby. Neexistovala však žádná šance, že by berlínská policie Sachse, který nebyl v Německu, zatkla. Ostatní řečníci z velké části ignorovali původ války a soustředili se na obavy z toho, kam by mohla vést. K neustále eskalaci dodávek zbraní, dokonce k jaderné válce. Obrovský dav se choulil do ledového mrazu a lehkého sněžení. Vlajky většinou zobrazovaly mírové holubice a hesla vyzývala k diplomacii, k mírovým jednáním na místo dodávek zbraní k zabránění jaderné válce. Neonacisté a krajní pravičáci byli prohlášeni za nevítané a museli přijít v přestrojení, protože byli sotva vidět. Celá akce mohla být jen stěží slušnější a slušněji vedená. Útok na Wagenknechtovou Přes všechnu tuto přívětivost se demonstrace a její organizátoři stali terčem ostrých útoků ze strany politiků a médií. Sára Wagenknechtová je populární osobností, kterou z její skomírající levicové strany d Linke vytlačují lídři, kteří se přiklánějí ke stále bojovnějším zeleným v naději, že se dostanou do levicových koaličních vlád. Wagenknechtová provdaná za Oskara Lafonténa, který se jako přední sociální demokrat v 80. letech významně podílel na protiraketovém hnutí, se prý chystá založit vlastní stranu. Ta by zaplnila zející mezeru na současné německé politické scéně, protiválečnou stranu, která by stála pevně na levici je proto třeba ji považovat za hlavní politickou hrozbu pro vládnoucí koalici. Wagenknechtová tak byla ostře napadána za to, že její protiválečným projevům tleskali v parlamentu poslanci AFD. A přestože opakovaně odsoudila ruskou invazi za porušení mezinárodního práva, další její slova byla označena za blízká vyprávění ruského prezidenta Vladimíra Putina. Navzdory její opatrnosti je jí vyčítáno, že chápe ruský pohled na věc, což je nepřijatelné. Novinář Markus Decker označil Wagenknechtovou ve svém článku za nejvlivnějšího nepřítele demokracie v Německu. Napsal, že Wagenknechtová je zosobněním toho, před čím spravodajští důstojníci varují už léta – stírání hranic mezi politickými okraji a extrémy. Překlad tweetu Záry Wagungnechtové. Zhromáždění u Brány BRB mělo obrovský úspěch a bylo největším mírovým schromážděním za poslední roky. Pokusy o jejich znevažování nebo hanobení nebudou fungovat. Děkujeme všem, kteří přišli. Jinými slovy, měla by to být BFV jako sponzor obávané křížové fronty. Wagenknechtová, která od počátku ruského útoku na Ukrajinu systematicky stíhá hranice mezi diktaturou a demokracií, nejde o mír. Jde mu o zničení demokracie. Wagenknechtová je pravděpodobně jejím nejvlivnějším nepřítelem v Německu, napsal Dekr. V posledních několika letech, kdy na západě sílí nepřátelství vůči Rusku, se na levici posiluje vylučovací dogma antify. Výsledkem je, že Levice má menší zájem na získání konzervativců než na jejich vyloučení. Jedná se o druh esencialistické politiky identity, každý, kdo je napravo, musí být ze své podstaty nesmiřitelný nepřítel. Neexistuje myšlenka, že by někteří lidé mohli volit alternativu pro Německo, protože se cítí zklamání jinými stranami, například Levicovou stranou. To by mohlo platit zejména ve východním Německu, kde mají obě strany své kořeny. Svoboda názoru pod kuratelou Skupina levicových umělců a intelektuálů vydala 15. března petici na obranu svobody projevu. Píše se v ní: Německo se nachází v hluboké krizi. Dezinformace a manipulace obyvatelstva do značné míry určují současnou mediální kulturu. Každý, kdo nezdílí předepsaný oficiální názor na válku na Ukrajině, kritizuje ji a dává to veřejně najevo, je očerňován, je mu vyhrožováno a je sankcionován nebo ostrakizován. V takové atmosféře jsou již otevřené debaty, výměna a prezentace odlišných názorů v médiích. Vědě, umění, kultuře a dalších oblastech jen stěží možné. Skutečně svobodné utváření názoru zvažováním různých argumentů je nemožné. Důsledkem jsou předsudky a neznalost, ale také zastrašování, strach, autocenzura a pokrytectví. To je neslučitelné s lidskou důstojností a osobní svobodou. Minulý měsíc představila spolková ministrině vnitra Nancy Fázerová z SPD nový zákon, který umožňuje propustit nepřátele ústavy ze státní služby pouhým správním aktem. Nedovolíme, aby náš demokratický ústavní stát byl zevnitř sabotován extremisty, prohlásá Fázerová. Podle názoru Svazu německých státních zaměstnanců však návrh zákona vysílá nedůvěru zaměstnancům i občanům. Válečná atmosféra má národ jednotit. Uměle vnucovaná atmosféra však odhaluje a vytváří hluboké rozpory. Tady se nabízí následující. U nás je to jako přeskopírák, ať mi nikdo neříká, že je to náhoda. Celý ten humus, ve kterém se patláme, je řízen od jednoho stolu. Říká se, že všechno se vším souvisí, což je nepochybně pravda. A tak pojďme domů a podívejme se na komentář Nikoli Bornové, která v něm brilantně zhrnula dění okolo nás. Digitální penízky jsou naprosto super, že jo? Poslední roky naši pozornost brutálně přehlcuje šílené divadelní představení, které má na pečlivě přichystaném programu celou řadu cirkusových čísel. Jedním z nejúspěšnějších představení tohoto programu byl dojemný příběh o nejsmrtelnější pandemii v historii lidstva. Bylo to o nemoci s romantickým jménem COVID-19, který byl horší než černá smrt ve středověku – Středověký mor měl smrtnost jen 60 až 99 podle varianty, takže proti strašlivému kovítku úplné nic. Při pandémii té supervražedné korony jsme totiž měli šanci na přežití jen něco přes 99,7% a pokud jsme byli zdraví a mladí, tak šance na bezproblémové překonání téhle nemoci klesla někam k nebezpečným 100%. No, není to hrůza. Umělá sezóní chřipka s nejlepším marketingem všech dob. Skutečný majstrštyk globalistického PR. Hlavní účel byl ale splněn. Víte, kolik firm zkrachovalo a uvolnilo tak místo nadnárodním megapodnikům a řetězcům? A jaké báječné procesy se povedlo nastartovat? jak hodně byly posíleny některé nadnárodní nástroje pro prosazování určité agendy? Žádná agenda ale samozřejmě neexistuje. Související a velmi úspěšná show byla i o ochranných prostředcích a i něčích šmakuládách neznámého složení, které společně skoro najisto zabili nebo zmrzačili mnohonásobně víc lidí než ta přefouknutá pandemie laboratorního viru. A to se počítá. Je fuk, že ochrana napáchala mnohem více škody než užitku. Hlavní je, že to malé skupině lidí pomohlo neuvěřitelně si namastit kapsy. A hlavně pomohlo to šíření té revoluční agendy, která ale samozřejmě neexistuje, protože nám to nepotvrdili lidé, kteří tu agendu nenápadně šíří. Jasné. Populárním představením poslední doby je samozřejmě i válka za podporu hodného fašistického režimu na Ukrajině. Neže by při ní neumírali neviní lidé. Ale když se kácí lidé, pardon les, tak hod létají s duchem končetiny a krev pardon třísky. Díky tomuto konfliktu, kdy zlý Mordor u svých hranic naprosto bezdůvodně napadl armádu Banderovy lásky, Ovládanou šiřiteli demokracie z druhé strany planety jsme zjistili spoustu zajímavých věcí. Například, že je úplně sluníčkové a v pořádku hajlovat, ryčet nacistická hesla stavět pomníky nacistickým zločincům, snažit se o genocidu špatného etnika, střílet radioaktivní munici či zavírat lidi za kritiku válečného objasnění a propagandy do vězení. Fašismus a genocida jsou totiž hodné a milé, pokud jsou namířené proti Rusákům, sebům nebo takovým těm snědým opicím na Blízkém východě. To přece nejsou lidé. Lidé jsme jen my na vyspělém západě. Ostatně na životech nějakých paviánů a opic tam na východě stejně nezáleží. Hlavně udržovat válečnou show v chodu tak dlouho, jak jen to půjde. Cílem je dál vyšťavovat a vyčerpávat běžnou populaci a utahovat oprátku nad její svobodou a nezávislostí. A ve vytvořeném chaosu a mediální kanonádě samozřejmě dál nenápadně pracovat na té skvělé agendě, která fakticky neexistuje vy konspirační dezoláti. Pokud by vám to nestačilo, zaměstná vaši pozornost i sebedestruktivní Green Deal, který je sice založen na falešné vědě a přírodě víc škodí než pomáhá, ale na oplátku ožebračí 95% populace ještě výrazněji a stíží jí volný pohyb. K tomu přidejme neskutečně agresivní protlačování LGBTBFLMPSVZ plus agendy která ve skutečnosti šikovně poštvává běžnou populaci proti v uvozovkách normálním LGBT lidem, tedy proti jejich naprosté většině. Ale štvaní lidí proti sobě a chaos je přece cílem toho všeho, takže je to skvělý úspěch, ne? Přihoďme ještě likvidaci zemědělství, propagaci požírání hmyzu, rozvracení rodin, podporu udavačství, nadužívání antidepresiv, bojící narkomány, rostoucí bezdomovectví, státní podporu rasismu, maskováno jako boj proti rasismu a pokračující masovou migraci ze společensky nekompatibilních zemí. Vše vyjmenované protlačí ti samí lidé, ty samé organizace, ale vše je to jen náhoda. Na všechny tyto dary od globální mafie logicky navazuje šílená inflace, která je oficiálně kolem 20%. Máslo či elektřina je sice za dvojnásobek, plyn chvílemi i za desetinásobek, pohoné hmoty se na chvíli také přiblížily k dvojnásobné ceně a tak dále. Ale v moderní inkluzivní matematice to znamená nárůst cen o pětinu, tedy o těch 20%. Jasné? Takže žádné dorovnávání důchodu na šílenou inflaci nebude, vy přestále vyžírky. Máš do práce. Každý správný světoobčan zdechne vyčerpáním přímo na pracovišti. Přijde vám to všechno nějaké divné, zlé a destruktivní. Chtěli byste ten cirkus zastavit a zase žít normálně jako lidské bytosti v míru a vzájemné spolupráci. Vadí vám, že jsou zase na vrcholu ulhaní propagandisté, psychopati a udavači? Nechcete, aby do vašich dětí ve školách bušili propagandu, po které půjdou nahlásit úřadům svoje ideologicky nečisté učitele, nebo si dokonce ty nejzmatenější z nich půjdou po obědě nechat uříznout přirození od nějakého hodného doktora, který operuje na zaplivaném sále vedle záchodku na hlavním nádraží, hned vedle místnosti na masovou distribuci toxických šmakulát. No, tak to radši držte huby, vy kremelští švábové, dezoláti chcimírové a nevzdělaní vidláci. Tenhle cirkus musí pokračovat. Je nutné z lidí dál ždímat poslední zbytky majetku i racionální myšlení. Je nezbytné dál udržovat kouřovou zónu, aby se snále zaváděla ta neexistující agenda. A jak s tímhle pro Boha souvisí ta parádní digitální měna? Sakra, co měl ten úvod znamenat? Nemělo to být o té skvělé digitální měně, která tak krásně zjednoduší naše životy? Ale ono to právě je i o digitální měně, nebo přesněji o digitálním otroctví, ve kterém bude hlídán každý váš krok takovým způsobem, že by z toho blahem vyvrcholili i ty nejtuší totalitní režimy z historie. Celá ta čím dál tím nápadněji nasunovaná agenda nás má změnit v obyčejný lidský dobytek. Máme žít v kastovním systému ve stylu románu Alduxe Hexliho Konec civilizace, který se obrazu reálně budoucnosti dokázal přiblížit asi víc, než Orwell se svým románovým manuálem pro vládnoucí psychopaty 1984. Jen malá vsuvka. Ukázka z románu Alduse Huxleyho Konec civilizace Dokonalá diktatura bude vypadat jako demokracie, ale v podstatě to bude vězení bez zdí, odkud by vězně ani nenapadlo utíkat. Bude to vlastně systém otroctví, v němž budou otroci díky konzumu a zábavě své nevolnictví milovat. Konec vsuvky Nejprve si ale připomeňme, co ta digitální měna vlastně je. Zjednodušeně řečeno, digitální měna jsou digitální stravenky na steroidech. Ještě jednou, digitální měna jsou přísně hlídané stravenky. Jsou to digitální žebračenky, potravinové lístky. Digitální měna je nastavena tak, že každá jednotlivá digitální koruna, Euro, dolar, rubl má svůj identifikační kód a nastavení. Díky tomu je možné v centrální bance jediným kliknutím nastavit, za co tu jednu konkrétní digitální korunu můžete utratit, jak dlouho bude platná a komu ji můžete předat. Také vás může systém od vaší digitální koruny kdykoliv odstřihnout jedním kliknutím myši, takže si pak nekoupíte ani rohlík. Porovnejme si to s aktuálními anonymními papírovými penězi. Většina transakcí už sice probíhá digitálně, ale vy si dnes pořád ještě můžete kdykoliv vybrat hotovost a tu použít jak chcete. Tedy alespoň do určitého objemu spousta omezení už je platná i dnes. Za současné koruny si můžete kdykoliv a od jakéhokoliv obchodníka koupit třeba zájezd u moře, velkou čokoládu, investiční zlatou minci, láhev dobrého rumu, sexuální pomůcku, dát je bezdomovci na jídlo, koupit si 20 rohlíků na výrobu knedlíků a nebo si je třeba zašít do poštáře pro případ krize a mít je tam schované 10 let. Můžete také jít do nějakého vechslštůbe a tam si je bez dozoru státu vyměnit třeba za srbské dináry a s novou hotovostí utéct za hranice, než vás najdou verbíři a pošlou vás zdechnout na ukrajinskou frontu za zájmy nějakého globalistického oligarchy. S digitální korunou, eurem, dolarem, rublem, juanem bude všechno fungovat úplně jinak. Na účet sice dostanete digitální koruny podobně jako ty současné, ale pak už bude všechno jinak. Každá jednotlivá koruna totiž bude mít od nějakého byrokrata z Brusele nebo kdo ví, odkud naprogramováno, co s ní jde dělat, jak dlouho bude platná. V systému s digitální měnou budete mít místo reálných peněz jen hromadu stravenek, které ale budou ještě více kontrolované. Stravenky mají stejně jako digiměna omezenou platnost, třeba na jeden rok, a po jeho uplynutí přestanou platit. A také si za ně smíte kupovat jen vybrané věci. Digitální peníze na z normálního života. Za práci jste od zaměstnavateli dostali mzdu 10 000 programovatelných digitálních korun. Musíte je utratit do konce příštího měsíce, jinak jim vyprší platnost. Každá jednotlivá koruna z těch deseti tisíc korun má vlastní identifikátor a je v systému označena, že smí být utracena jen za uhlíkově neutrální potravu, takže si za ty vaše peníze můžete koupit jen věci jako chleba, rostlinný tuk nebo neomezené množství mouky ze sušených červů. Bohužel si za ně nekoupíte ani máslo, ani mléko, ale ani nové boty nebo nedej bože benzín do auta. Tyhle konkrétní digitální penízky na to nemají patřičnou digitální značku. Jsou to stravenky nižší kategorie, určené pro běžnou populaci a její udržování při životě. Vy ale děláte pro nadnárodní firmu, která má dobré vztahy s centrální bankovní autoritou, takže jste dostali při výplatě navíc i luxusních tisíc korun. Za které je možné kupovat i takové ošklivé věci, jako je třeba uhlíkově zlé maso nebo čokoláda, kterou zrovna na tenhle rok někdo dal na list speciálních potravin. Ale i ty vaše luxusní koruny jsou samozřejmě s časovým omezením, takže musíte utratit do jednoho týdne. Slavnostně jste si tedy koupili pět plátků hovězí šunky a malou čtvrtlitrovou butilku červeného vína, abyste si s partnerkou udělali slavnostní večeři. Navíc vám už nezbylo, protože v takto centrálně plánovaném obchodu je velmi snadné změnit jakékoliv zboží na extrémně nedostupné a tedy i drahé. S oblikou výmluvou na klimatické změny, uhlíkové stopy, válku spuštěnou v Polsku a podobné libovky. Nezapomeňte, každá transakce je teď hlídaná a snadno omezitelná, a na jakékoliv zboží je snadné během pár minut uvalit speciální daň. Večer se u vás zastavil na návštěvu váš bratr. Přijel v dešti na kole, protože nemá správný typ lepších korun na nákup benzínu do svého 15 let starého auta někdy od roku 2030. Nebo 2035 už se totiž nesmí prodávat zlá auta se spalovacím motorem a tak spousta lidí jezdí ve starých rachotinách jako na Kubě. Pomocí digitální měny šlo tohle omezení aut prosadit lusknutým prstům, a to i přes autovazery. Elektřina a elektrická auta jsou samozřejmě dál drahá a tak jsou dostupná jen pro vyšší kastu lidí, nehledě na to, že pořizovací cena a náklady na provoz elektrovozítek jdou stejně jako cokoliv jiného ze dne na den změnit z centrálního místa, takže i ty mohou být náhle prohlášeny za neekologické a být ještě více zdrženy. Váš promočený bratr přijel, aby vás poprosil o malou půjčku na jídlo. Stačila by mu tisícovka, potřeboval pomoc jen na pár dní. A v práci totiž mimoděk použil špatné oslovení kolegy, který každý druhý den mění pohlaví a bratr si nevšiml, že měl nově na oblečení vizitku s rodem oni místo on. Ten kolega to prý nedělá kvůli nějaké pohlavní dysmorfii. Je to prostě jen magor, co rád tyranizuje lidi kolem sebe. Ale to je fuk. Pravda už dávno nikoho nezajímá, ten kolega Tyran prostě nahlásil vašeho bratra za misgenderové oslovení a za nenávist. Zaměstnavatel to pak se strachem staženými půlkami nahlásil na centrálu, protože nechtěl mít problémy s centrální autoritou, která řídí distribuci digitálních korun. Vašemu bratrovi tedy z výchovných důvodů automaticky zablokovali na dva dny všechny transakce. Nic mu nevzali, Všechno je v pohodě a demokratické prostě ho jen na chvíli omezili, aby ho naučili chovat celé pek utlačované minoritě. Bratr z toho měl závažný problém, bohužel včas nenakoupil do do zásoby a nakupovat většího množství normálních potravy najednou je teď obecně docela obtížné. Protože stále platí, že každý váš nákup je monitorován a vy nesmíte překročit svůj měsíční uhlíkový rozpočet, který je integrálně provázán s kontrolovanou digitální měnou. Skoro na všechno jsou nějaké denní, týdenní nebo měsíční limity, a tak je obtížné připravit si zálohu na horší časy. Svého bratra máte rádi, i když je označen jako podezřelý člověk nenávidějící LGBT lidi, a tak jste se rozhodli poslat mu tisícovku univerzálních potravinových korun. Má dvě děti a vy nechcete, aby se trápili hladem. Vyndali jste tedy mobil, poslali mu tisícovku digi korun a za pár vteřin vám přišlo oznámení, že bratrův účet aktuálně nemůže přijímat tenhle typ korun, protože v krátkodobém výchovném režimu blokace. Měl si radši držet hubu a krok, řekli jste mu unaveně a podali jste mu alespoň dva pitlíky hmyzí mouky od nové firmy Bila Gatese a fialovou GMO Mekev od Monsanta, protože to jsou potraviny, které centrální řízení povoluje kupovat prakticky v neomezeném množství. Nákup podobných potravin nikdo moc nehlídá, protože nikdo nechce, ale často chučím lidem nezbývá nic jiného, než kupovat a jíst právě tenhle toxický odpad. Váš zmáčený a depresí schlíplý bratr odjel na kole zpět domů a vy přemýšlíte, co vlastně s těmi skvělými digitálními koronami můžete dělat. Systém vám jej propagoval tak, že s nimi bude vše jednodušší a nebudete se muset špinit s těmi hnusnými papírovými penězi, které přece šířili covid. Prakticky ale k žádnému zjednodušení nedošlo. Dál platíte kartou, dál dostáváte peníze na účet, dál se musí vést účetnictví a tak dále. Naopak vám ale spousta starostí přibyla. Například musíte v supermarketu sledovat kódy u veškerého zboží, abyste poznali, co si vlastně můžete koupit a v jakém množství. Jste unavení z toho, jaký panuje tvrdý konkurenční boj o to, abyste dostali při výplatě co nejvíc těch hodnotnějších programovatelných korun, ty se ale rozdávají jen za správné chování, které je vám z duše protivné. Správné chování totiž zahrnuje povinnou účast na gay pride průvodech, plnění kvót na udávání nesprávně myslících lidí, posílání příspěvků na nákup zbraní pro válčící Polsko, Pravidelné vyvěšování americké a ukrajinské vlajky v náhodně vybraných domech a tak dále. Svoje peníze už také nemůžete jednoduše dát třeba bezdíjakovi na jídlo. Komplikované je i dávat dětem kapesné jen tak, aby si něco koupili. Museli jste jim zařídit dětské platební karty a tam jim peníze převádíte jen doufáte, že nějakému úředníkovi nebude podezřelé, že jim dáváte příliš málo nebo příliš mnoho peněz. Nepříjemnou změnou je i to, že podrobnosti o každé vaší útratě zůstávají v registru a kdokoliv s patřičným oprávněním si může prohlížet, co a kdy jste si kupovali, pěkně položku po položce. Vadí vám i to, že si nemůžete nic našetřit, prostě to nejde – Peníze mají omezenou platnost a i kdyby neměli, mohou vám je kdykoliv nějakým trikem odsát nebo zablokovat. A cesta ven z toho není. Jsou to jediné peníze, které můžete mít. Nemůžete si zaplatit ani staré dobré VPN, abyste se přes něj podívali na zablokované weby, Protože centrální autorita hlídá a nepovoluje transakce na nákup VPN a podobných nebezpečně protisystémových věcí. Když jdete s dětmi na výlet a chcete si po dlouhé že koupit třeba pitomý bursta z hořčicí, tak to také nejde, protože na to nemáte vhodné koruny. Nebo je maso zrovna v režimu super drahé, nebo se paní v bufetu zasekl terminál. Nemůžete ani utéct ze země, protože nemáte na úplatek pohraniční stráži. Nemáte ani možnost si pořídit nějaké cenosti, které by vám po útěku ve svobodnější části světa pomohly do začátku. Ony jsou teď totiž i ty transakce se zlatem kontrolovány, takže centrální autorita prostě řekne, transakce se zlatem jsou pro vás zakázány. A máte smůlu. Raději se ale nechcete zapojit do podvodných transakcí, kdy se podpultové zboží prodává tak, že se třeba vyúčtuje nějaká nehmotná služba jako masáž nebo psychologické poradenství a vy si přitom mimo systém navzájem předáte nějaké reálné zboží. Jde to takhle dělat, to ano, ale všude je tolik provokatérů a udavačů, že je to příliš velký risk. Co s tím? A tohle je ta slavná digitální měna, kterou nám v dýmu mediální hysterii pomalu nasouvají globální parazité. Tohle je jeden ze základních nástrojů finanční mafie, kterým nás dostanou do kompletního digitálního koncentráku. Každá transakce bude hlídána, kontrolována a totálně ovládnuta. Výměný obchod mimo systém sice bude existovat, ale bude tvrdě potíraný. A pravěkým způsobem obchodu si stejně jen těžko pořídíte vše potřebné k životu. Takže i alternativci, kteří si myslí, že se dokážou nějak otrhnout od systému, budou plakat a budou se do toho systému stejně muset více či méně zapojit také. Jinak si nekoupí ani rohlíky nebo ty slavné banány, které sice budou k dispozici, ale možná jen za lepší koruny pro lepší lidi. Opravdu blbá zpráva je, že digitální měna se pomalu připravuje a někdy už i dokonce zavádí skoro všude. Nejen v EU, ale i v USA, Rusku, Číně a některých afrických zemích. Tohle prostě bude kolsální průšvih, ba přímo apokalyptický průser, pokud se to všechno zavede tak, jak si to přeje globalistická mafie. Bude to znamenat měkké otroctví, kdy už nebude třeba do lidí střílet nebo je zavírat do reálných gulagů, koncentráků a pak riskovat krvavé povstání. Tohle bude měkčí a sofistikovanější, ale v důsledku ještě horší. Stačí k tomu jen totální kontrola veškerých finančních transakcí a hrozba gulagu digitálního. K zavedení tohoto kontrolního nástroje se právě teď šikovně připravuje cesta. Ve většině světa vládne totální chaos, mediální prostor je přehlcen bombastickými divadelními představeními a na pozadí se zavádí nástroje digitální totality, skoro úplně mimo naši pozornost. Takže, co s tím? No, moc možností v tuhle chvíli asi nemáme. Na opravdovou revoluci čas ještě nenazrál, většina lidí dál sladce spí, i když i oni cítí, že se mimo jejich uzoučké zorné pole děje něco velmi špatného. I proto tak monstrozně stoupá spotřeba psychofarmak a roste volně plovoucí úzkost a agresivita. Lidé cítí obrovskou nejistotu a tlak, které se uvolňují pomocí výbuchů zlosti a nenávisti, Samozřejmě nasměrované na mafii předem vybrané cíle. Ale většina dál odmítá podívat se na skutečné příčiny problémů kolem nás. A bez jasné podpory většiny lidí tomuto příchodu digitálních měn asi zabránit nedokážeme. Mediální tlak je příliš silný a většina je příliš zmatená PR cirkusovými představeními všude kolem nás alespoň na nějakou dobu tu s námi programovatelná měna asi bude. My se tedy musíme snažit hlavně o dvě věci. Ta první je pořád stejná po tisíce let. Chovat se tak, abychom měli čisté svědomí. Nenechat se zmanipulovat k tomu, abychom si pošpinili svoji karmu či třeba spirituální metadata nebo svoji duši podle toho, čemu zrovna v současné inkarnaci věříte. V principu se stejně všichni snažíme různými slovy popsat to samé, a jen tomu dáváme jinou fasádu podle toho, kde a kdy jsme se narodili. Jednejme tak, aby až po smrti předstoupíme před Chárona, svatého Petra, se, anděla proměny, Valkýry, špagetové monstrum, tak ať můžeme hrdě říci: Mám čisté svědomí. I když mi mé chování někdy přinášelo těžkosti, tak jsem sama sebe nikdy neoblbovala a nedělala jsem falešné aliby pro vlastní špatné činy. Nikdy jsem vědomě neubližovala, nekradla a nepodváděla, když jsem s chodou okolností přeci jen něco špatného provedla, tak jsem toho litovala a snažila jsem se to napravit. Je mi jedno, kam přesně mě teď pošleš, svatý Péťo, Nedělala jsem to kvůli tobě ani kvůli tomu, že bych čekala nějakou odměnu nebo se bála trestu. Dělala jsem to proto, že jsem se tak sama rozhodla, protože uvnitř jsem a vždycky jsem byla svobodná bytost a tohle je cesta, kterou jsem si vybrala. Ta druhá věc, o které se musíme alespoň pokoušet, je být co nejlépe připraveni na různé scénáře vývoje. Napsal jsem k tomu i sérii článků s nějakými typy. Nesmíme se nechat tím tlakem přemoct a hlavně nesmíme upadnout do letargie, přesně to je totiž cílem zločinné mezinárodní mafie, která digitální koncentrák připravuje a která se chce stát novodobou šlechtou za jakoukoliv cenu. Musí nás zdecimovat psychicky, protože jinou zbraň nemají. Nás je nesrovnatelně víc. A mezi námi je i spousta lidí, kteří jsou o doschytřejší než tihle hnusní mafiáni. Mnoho našich skutečných elit jen zatím pořád ještě nechce politikou močpinit ruce, protože naivně doufají, že se to nějak vyvrbí samo. Je tedy nutné nepropadat zbytečné beznaději a být poklidně připraven na vše. Vždyť z historie víme, že všichni tyranie nakonec spadnou jen není jisté, kdy a jak krvavé to bude. Při překlenování temnějšího období velmi pomůže, když do příštího převratu budeme rozumně připraveni k různým eventualitám, jako je výraznější potravinová krize, selhání finančního systému, nové kolo totalitních praktik, přímé zatažení do války a třeba i útěk ze země v tom nejhorším případě. Když si člověk scénář předem připraví v hlavě, tak má v případě, že se vyplní na začátku docela dobrý náskok před naivními nepřipravenými slepci. A když ten scénář nenastane, aspoň se si procvičili mozek a můžete si úlevně vydechnout. A až ta smradlavá bublina nakonec praskne a ona praskne, tak musíme být připraveni a konečně si jako správce naší země zvolit lidi, kteří patří k nám. Musíme si předem připravit a pak dosadit do čela takové lidi, kteří nejsou jen tupé loutky zahraničních pánů, ale kteří se starají o naši zemi tak, jak nejlépe dokážou. Potřebujeme mít ve vedení lidi, kteří sice ten dokonalý nástroj totality v podobě digitální měny do ruky dostanou, ale nebudou ho zneužívat k tiché, ale brutální decimaci lidí. Protože nakonec je to vždy hlavně o lidech, a o kvalitě jejich charakteru. Lepší nápad pro několik následujících let bohužel nemám. Přiblížili jsme se k samotnému konci dnešního monitoru, který byl, jak jsem řekl v úvodu, tak nějak atypický, ale doufám, že vám, vážení přátelé, přinesl něco, o čem můžete přemýšlet, a o to přece jde, nebo ne? Je nám přece všem jasné, že dnešní moci páni by chtěli pravý opak, to jest nemyslící stádo poslušně poslouchající jejich příkazy. Tak jim to neusnadňujme. Naopak. Teď už se od mikrofonu monitoru studia Kali Svobodného rádia loučí a na setkání zítra se těší ovšem dálý bůh a cenzor Ivan Votava. Naschledanou.